Krásný den, já vás všichni zdravím u nového videa. Já bych vám dneska chtěla natočit, co můžete dětem dát do adventního kalendáře nebo třeba k Mikuláši. A je to teda čistě veganský, s tím, že řekla bych, že jako většina je zdravější, ale určitě to není 100%, je tady v nějakých produktech i cukr a myslím si, že v malý míře občas to taky nevadí, nebo naší noči už budou 4, takže už to třeba tolik neřešíme. Roky předtím jsem noči dělala takový různý balíčky, zabalovala jsem jeden dárek vedle druhého, každý den si jeden rozbalovala. To jsem už zamítla, protože je to spousta práce, zbytečného papíru a Nelča to hlavně stejně nikdy nesnědla. Stačilo by jí nějaká úplná malinká drobnost, kterou si dá po snídani, z který bude mít prostě radost, než nějaký větší věci. Takže my máme letos takovýhle advent, jak já jsem vám ukazovala v minulém vlogu. Ty okýnka tam nejsou tolik veliký, takže některé věci, co vám budu ukazovat, tak třeba z toho trošku čouhaj, ale myslím si, že to ničemu nevadí, buď to jí to tam budu dávat ty věci, co čouhají, až třeba večer předtím, aby to jako nevěděla dopředu, ale to, co tam chci hlavně nastrkat, se tam vejít bude. Než ještě dojdu k těm sladkostem, tak vám mám pro vás ještě jeden tip na něco jiného, než jenom sladkosti, protože myslím si, že nechceme vědět, jedli jenom celý prosinec cukroví a cukrovinky a tak dále. A to mám od loňska napsaný, protože mi to přišlo jako skvělý nápad, je tohleto pexeso od Albi. Ono tam totiž těch dvojic je přesně 24, takže každý den tam dítě může mít, já myslím, že mají zvířátka, nějaký dopravní prostředky a ještě nějaký jiný zvuky. Funguje to stejně jako všechno od Albi na tu tušku. A ne jako všechno od Albi, ale jako všechno od toho kouzelného čtení. A takže ona každý den tam najde takhle nějakou dvojici zvířátek, bez to schovat do krabičky a na konci budeme mít jako celý to pexeso, tak to mi přišlo moc hezký, nebo jsem dělala různý typy na jiný kartičky, pokud děti mají rádi třeba vlajky, vesmír, tak všechno je možný a přijde mi to jako super tip, že to je, že jim něco zůstane, že to není jenom o tom, co snědí. Takže to takhle k tomu krátký průpovídce, já jsem se snažila být co nejrychlejší a teď přijdem k těm sladkostem, já se vám vždycky budu snažit říct, kde jsem to koupila. Začnu tím, z čeho mám největší radost, ale co zase asi bude možná hůř sehnatelný. A to jsou tyhle ty čokoládičky. Jsou to nějaký dvě různý, jedna je jakože mléčná, ale obě jsou veganský. Koupila jsem je na Sugar Free, ale od téhle značky jsem viděla, že to mají i různě jinde. A jsou v tom takovýhle malinký čokoládičky, což se tam úplně skvěle vejdou. A no, člověk čokoládu tak často nemá, tak si myslím, že z ní bude fakt nadšena. Potom samozřejmě různý dětský tyčinky. Já tady mám různý z DMK, protože mi tam přijdou super, Nelče chutnaj. A pokud chcete jenom nějakou takovou drobnost, tak prodávají i takhle balení, kde jsou jako miniatury. Já vám to ukážu. Jsou v tom ty tyčinky takhle ve dvou příchutích, takhle menší, takže do té kapsičky se to vejde úplně ideálně. A myslím si, že taková jenom mňamka třeba právě po snídani, když to děti hnedka chtějí jíst, je to taky super. Když jsme pak u těch tyčinek, tak tady mám různý datlový, ať už tady naše od balíčku zdraví, nebo třeba Nelinka má hrozně ráda tuto, tenhle ten slaný karamel od Bombusu, tohle je zase z Lidlu, ty je tam mají za pár korun a často i v akci. A když jsem teďka naposled objednávala na Scuku, tak jsem tam tyhle ty od Life Foodu objevila taky v takový poloviční menší verzi, takže jsem je vzala, že by se tam taky krásně na oči mohly vejít. Potom takovýhle sušenky, ty jsou z Kauflandu, myslím, že je mají i v Tesku, v tom už jako nějaký cukr je, doteďka to bylo takový spíš zdravější a chutná to trošku uměle, ale třeba jako nějaká sladkost nebo něco jiného to taky není úplně špatný. Potom klasika lotusky a tyhle jsem vzala, protože tady jsou balený po dvou, jako dostanete někde třeba v kavárně ke kafy. To měli taky v Kauflandu, že to jsou taky takovýhle malinký balení, takže to mi přišlo taky vhodný takhle právě třeba do toho adventáku. Vrátím se trošku ještě k těm zdravějším věcem a mám tady různé věci z ovoce. Tyhle ty sušené plátky ovocné, většinou je to nějaká jablečná, tady jahodová, tady malinová šťáva, jsem kupovala v DMku, ale taky si myslím, že seženete i jinde, mají tam i takový teďka trošku menší balení, jsem koukala s nějakým obrázkem. Potom takovýhle bonbonky dělá teďka i Bombus, je to taky z ovoce a reálně to v tom je jako malinko, takže se to tam jako vejde. Pak tady mám ještě takovouhle tyčinku od DMka, to je taky z ovoce, sušená. Potom, co si myslím, že by se dětem mohlo líbit, ale koukala jsem, že mně se to tam teda nevejde, protože ono v tom toho není moc. Ale je v tom ještě kartička, jsou takovýhle medvídci.
To jsem kupovala v Rossmanu. A mají tam teďka i spoustu nových příchutí. Podle mě tam dřív měli jenom malinu a takový nějaký oranžový. A teď jsem tam viděla těch příchutí možná 5. Prodávají to takhle v krabice a je v tom 5 pytlíčků, kdy tam je takový sušený plátek zamotaný jakoby do šneka. A ještě je v každý taková kartička, to se nebude vidět. Různě se střídají, pak se s tím možná dá i něco hrát, to jsme ještě neskoušeli. Ale Nelča to má moc ráda a hlavně mám vždycky radost, že jí potom něco zůstane. Když jsem byla v tom Rossmanu, tak jsem tam ještě objevila tyhle ty karamelky, řekněme. Mají tam, myslím, taky ve 4 příchutích, nebo minimálně ve 3. Tuto jsem vzala nějakou jakože právě karamelky. A pak tam je kakaová a možná i nějaká ovocná. A myslím si, že mají těch příchutí ještě víc. Dokonce jsem od téhle značky viděla i adventní kalendář, kde by se daly ty různé karamelky vyloupnout. Kdybyste to chtěli mít úplně bez práce, tam už je teda normálně cukr, si myslím, že to není nic, ale je v tom kokosový cukr, tak taky se snažili. Ale je to teda hodně sladký, ale zase jsou to takový malinký bonbonky a jeden občas, si myslím, že je to v pohodě. No a blížíme se ke konci, samozřejmě ještě nějaké jako kapsičky a cokoliv, ale já jsem si říkala, že teďka prostě vezmu takhle takový ty věci, co by vás třeba nemuseli napadnout. Potom tady mám tyhle ty lízátka, ty už máme rozdělený, z těch už Nelča jich pár měla. Reálně má tenhle pytlík asi na rok, protože vám se na to málo kdy vzpomene. Ale jsou to teda lízátka, měly by být taky bez cukru, samozřejmě nějaký sladidla tam jsou. Jsou takový menší, takže taky jako taková chuťovka. A určitě jsem je viděla v Kauflandu a v Albertu, ale myslím si, že je budou mít i jinde. A nejsou ani jako barvený nějak umělé, jsou barvený ovocem a zeleninou, takže to je taky fajn. No a potom jsem ještě na Vstuku objednávala a tam měli takovýhle barevní lízátka. Myslím, že taky jsem koukala, že ty jsou z kukuřičního syrupu, že v tom taky jako není cukra, taky je to barvený nějakým ovocem, takže to takhle. Já jsem to vzala docela šmahem, protože jsem si říkala, ať je tohleto video takový výstižný, co se týká nějakého krmení, nekrmení dětí cukrem. My jsme to do těch 3 let třeba trošku víc řešili, snažila jsem se víc hlídat na oči, co jí, a i teďka nechci, aby se tím spala zbytečně. Já jsem vždycky říkala, že chci dojít do stavu, kdy si občas dá něco sladkého, vychutná si to, bude z toho mít radost, ale nebude toho jíst tolik, aby jí pak prostě nepřišlo třeba jabko sladký. Teďka i mrkev a paprika jí přijde furt sladká, takže to si myslím, že je super jako udržet a že si občas dá něco takhle malého, tak z toho bude mít radost. No. Tak já jdu tady zjistit, co všechno se nám do toho vejde a nevejde ze zbytku. Udělám holkám nějaký balíčky na Mikuláše a já doufám, že se vám video líbilo. Můžeme tady ty komentáře pod tím a všechno využít v rámci nějaký diskuze třeba co dalšího, nebo jaký adventňáky, nebo jak to s dětma řešíte, neřešíte. My už vlastně 3. rok takhle adventňák mít budem a přijde mi to super. Nelča z toho byla vždycky hrozně nadšená a loni, co ještě další mě napadá, tak třeba různý razítka jsme tam dávali, nebo nějaký malý sešitky, omalovánky a tak. Určitě něco vymyslíte, třeba mě samotnou ještě něco napadne, tak pak před prosincem nějakým posledním vlogu vám ukážu, jak ho plním a co třeba jsem ještě přikoupila. Ale tohle jsou takový ty tipy, co jsem vám jako chtěla dát. Myslím si, že jich je spousta, i když to video není tak dlouhý, že jste nějakou inspiraci našli. Budu moc ráda, když mi teda napíšete dolů, jak to máte vymyšlený vy. A mějte se krásně. Ahoj!